Neuvěřitelně pomalu lítá, veď? Úplně v pohodě, to stíhám. A ne dvakrát máš ve plochu, veď? A ne dvakrát větší váhu to má. A pokud to má, tak čtyřikrát větší, jo. To se nemá plocha, no. Ono to takový... Lítáte věci pomalu. Myslím, že se vyplatíš mu nějak barevné úpravy. To rozhodně, já jsem si říkal, ale nemá... Takhle to vypadá hnusně bílý. No vlastně, ale jsem si říkal, že se to jako... Že to nemá smysl, než to vyzkoušet. Dát mi nějakou barevnou pěkně, to bude to krásná maketka. Je to maketka nějaká, jo? Je to nějaký ultimate, já nevím, co to je za čeku. To jde samorukovanou žádku, to ještě před našeho půjde. Ty mi tam hodně do toho hrozně koukáš. Koukám? No. Skrénu lehne. Jdu do smutné. No. Víš, nepadá to. Jak to do toho, jak to máš široký ten tros? Nevím, že to, jo, že to tak stabilní. Normálně, vy. Ty rychlosti by dospadly pod křídlek, jo. Tady to ne. No ono, já jsem ještě ty výstuhy, co tam jsou mezi křídlama, když jsem udělal trošku širší. Ne, že by to byla nějaká krása, ale bude všechno. A jde to, jak to lítá pomalu, tak je to spadlý. A tohle moto na tom je to jedno. Tak to bude tím silnější motor. Tak mám jenom 10 ampere regulátor, takže jsem nechtěl dát nějakou velkou. Protože, prostě, když budeš jít dělat probaci, tak to asi jede ne, taky plácání. Jo, tady už mi běžejí čísla. Lítej spíš tam v té části, tam v té lítej. Já to mám proti světlu, je to přesvícený. Tam to je úplně skvělý, to je jako tady vybírá barvu pěkně. A hlavně, kdyby si ještě šel dva kroky dopředu, byl bys tam taky. Stále sleduji. Standardní situace. Ochrana proti přetížení. To se trochu like teda. Dobrý. I to jsem zabral. Jo, jasně. Zna to očela, že můžu pomoci mě odabrat. To jsem na čem jsem tam byl problém. Jo. Teď jsem to úplně všechno jiné. Ne? Ne. Já jsem nezapadal. Čelí rád.
Teď si zkoušet nebudu teda. Jenom na výkrut taky asi nic moc teda. Cože? Výkrut by asi taky neudělala. To jsou všichni tam moc padá. Já jsem si zasnul. To by mám regulátor. No, ale to je jenom podobně. Regulátor to moc bázně. Servožitý mít suchá lepší. Baterka bliká. Já mám potom ještě jeden toho, že když to jsem vždycky toto za 5 kilo vyšlačí na naši pojedičky a tak jsem prosím, tak jsem tam jeho najdu ho, jo, a jsem jenom usnadí po toho vyšťo. Vyskoušel jsem to a najdou pojedičky, jo, paráda. Tam je to nejlepší, vlevo, vpravo, to není vidět. Tam by bylo nejlepší, kdyby to slítal. Zaviset, ale to... Teďko nevím, kterej, ale kterej. Já mám tři. Já mám tři a každá má 25 minut. Někdo už si ve můj život, ale... Bylo daleko. Snowball, snowball. No, přičte mu fáborky, dáme fáborky, to vysekali mašlenicky, to bylo. Jo, to bylo. Ty jo.